Dobrý večer, milí diváci. Společně s Živě s Noe zůstáváme dnes tematicky ve světě médií, ale nyní se budeme věnovat těm více virtuálním. Ráda bych vás pozvala na akci, která se bude konat v květnu letošního roku, ale už teď je možné se na ní přihlašovat. Jde o Noc kostelů a pojďme se společně podívat na webový portál, který nás může touto událostí provést. Máme zde nastavenou webovou stránku, která je www.nockostelu.cz, tedy jednoduše zapamatovatelná. A vy, jako případný zvídavý návštěvníci této stránky, můžete rozkliknout možnost pro návštěvníky, kde se dozvíte, že v letošním roce už se přihlásilo 233 kostelů a modliteben a už v tuto chvíli víme o 94 programech, které budete moci navštívit, až bude Noc kostelů probíhat. Aktuální by ovšem teď mohla být spíše skupina informací pro pořadatele, takže v okamžiku, kdy rozkliknete možnost pro pořadatele, vjedou vám tam důležité věci jako přihlášení, cíle a teze, které je samozřejmě dobré pročíst, a dále důležitá položka, elektronická přihláška kostela. Tak, právě jsem rozklikla elektronickou přihlášku kostela, kde zjistíte, že budete potřebovat ID kostela, které možná máte přiděleno už z předchozích ročníků, v tom případě můžete klidně pokračovat. Nebo pokud své ID neznáte nebo ještě nemáte, ta možnost tady také je, takže můžete postupovat směle podle nápovědy, která vám tady vyplývá z tohoto přihlašování. Důležité je, že pokud v rámci vaší farnosti můžete nabídnout více objektů, pak se stejně přihlašujete jako jeden organizátor, ovšem s více objekty. To je takový krátký exkurs do toho, co můžete udělat pro krásné a určitě zajímavé objekty ve svém okolí. Zvažte, jestli tam nemáte modlitebnu, do které byste rádi právě na Noc kostelů pozvali nějaké hosty a návštěvníky. A neváhejte se přihlišovat už teď, protože na www.nockostelu.cz již vše běží. Protože se bavíme o médiích, pozvu vás k zítřejšímu pořadu, který téma média rozhodně podstatným způsobem rozšiřuje. Jde o reprízu kulatého stolu na téma, jak se neztratit ve světě médií. Toto můžeme na našich obrazovkách vidět zítra v 9 hodin a 5 minut. Hosty budou Daniel Raus, Josef Pazderka a Aleš Pištora. Zpovídat je bude Irena Pulicarová. A dozvíme se, jaký je rozdíl mezi komerčními a veřejnoprávními médii, co to znamená pro nás, jako pro diváky, posluchače a čtenáře, jak si všimnout manipulace nebo dokonce propagandy a rozlišovat je a nepodlehnout jim. A ano, jak rozlišit informace a dezinformace, které k nám v četném toku přicházejí. Máme pro vás připravenou i krátkou ukázku z tohoto pořadu. V té si vyslechneme odpověď mediálního analytika Jiřího Zajíce a položili jsme mu otázku, jak média ovlivňují děti. Média vždycky ovlivňovala děti hodně. Vezměme si už jenom vyprávění a čtení pohádek. Ale v době, kdy pronikla k dětem ta silná elektronická média, rozhlas, později televize, tak ten vliv je ještě daleko masivnější. Výzkumy třeba ukazují, že děti až do 9 let nerozeznávají realitu a reklamu. Taky přes reklamu na ty děti míří spousta těch, kteří jejich prostřednictvím chtějí vytáhnout peníze z kapes jejich rodičů. To je úplně typické. V dnešní době ovšem to působení médií na děti má ještě a na mládež má ještě další rozměr. Prostřednictvím takzvaných společenských sítí, Facebooku typicky, děti a mladí lidé čím dál tím častěji se dostanou vlastně jenom do velmi úzkého okruhu těch, kteří si, řeknu, vzájemně fandí. A tím se ztrácí naprosto jejich schopnost poměřovat svoje názory, představy, obraz světa se širší souvislostí, a to je nebezpečné, protože společnost může žít vlastně dobře jen tehdy, má-li nějaké
společné pro všechny vlastně sdílené hodnoty a představy o světě. A není-li to tak, tak společnost se rozpadá. A to vidíme v dnešní situaci. Navíc děti a dospívající lidé nemají i schopnost najít si třeba další zdroje, knihy, spolehlivé lidi, aby korigovali to, co čtou na těch svých společenských sítích. Takže to je opravdu situace, kde děti a mladí lidé potřebují pomoc. Slíbila jsem vám exkurzi do virtuálních médií. To by nebylo možné bez památného okamžiku v roce 1992, kdy byla poprvé tehdy ČSFR, dnes ČR, připojena k internetu. Stalo se tak na Českém vysokém učení technickém v Praze a já už na telefonu vítám pamětníka této události, inženýra Jana Gruntoráda, který právě tvořil ten tým, který se tohoto okamžiku účastnil. Slyšíme se. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, zdravím vás i všechny diváky. Děkuji moc krát. Já jsem velice ráda, že jste si našel chvilku a že vám můžu položit pár otázek. Tak když dovolíte, já bych se do toho pustila. Samozřejmě můžeme. Jaké podmínky bylo potřeba splnit, aby vůbec bylo technologicky možné na ČVUT internet spustit? No, k tomu bylo potřeba udělat řadu technických i organizačních v podstatě kroků. Zejména jsme se museli připojit na nejbližší uzel internetu, který jsme vytipovali, že byl pro nás Univerzita Jana Keplera v Linci, takže jsme zajistili tehdy pevný pronajatý telefonní okruh. Pak jsme museli pořadit zařízení, kterému se říká multiprotokolový směrovač, který podporoval ty protokoly internetu, to byly víceméně technické záležitosti. A pak byly organizační záležitosti, že jsme museli požádat tehdy National Science Foundation v USA o přidělení internetových adres a současně o povolení připojení k tomu počítače na ČVUT do internetu, protože tehdy to spravovala National Science Foundation v USA a tak každé připojení každého počítače musela dát souhlas. To jste museli zařizovat spoustu věcí, o kterých do té doby nebylo v Čechách ani vidu, ani slechu, to znamená úplně nové úkoly. Určitě jste si představoval v okamžiku, kdy jste toto chystali, co bude díky internetu možné. Mě by zajímalo, jestli se vaše očekávání naplnila. No, je potřeba si uvědomit, že v tom období a zvlášť na ČVUT byly velké střediskové počítače, které se používaly skutečně k vědecko-technickým výpočtům. Takže my jsme doufali, že začleněním do internetu umožníme uživatelům ČVUT připojení k jiným analogickým počítačům, zejména na univerzitách, ale taky přístup k informačním zdrojům, které byly zejména tehdy dostupné v Americe. Takže jsme hlavně viděli, že to bude podpora vědecko-výzkumné a pedagogické činnosti. No a co jste naopak nepředpokládal, že bude možné a dnes se to díky internetu naplňuje? No rozhodně jsem nepředpokládal, že se internet rozšíří tak, jak je dnes. To znamená, že ho bude mít každý doma nebo v mobilu a že se třeba přes internet budeme moct dívat na televizi, na v podstatě sportovní utkání a tak dále, protože tehdy i díky těch technickým záležitostem je potřeba si uvědomit, že bylo to určeno pouze ke krátkým alfa numerickým a technickým zprávám a přenos multimediální zpráv, jako je obrázku, zvuku a tak dále, bylo na internetu možné až po mnoho let později. Chápal jste to tehdy tedy spíše jako pracovní prostředek a ne možnost nějakého širšího zdroje zábavy? Určitě tak. My jsme to brali v podstatě, že to bude pracovní prostředek pro výzkumníky a pedagogy na vysokých školách a že to bude médium, které bude sloužit v podstatě k zábavě, to já jsem teda vůbec teda neočekával. Když si vybavíte ten okamžik spuštění, kolik lidí bylo tenkrát přítomno a jaký to byl pocit?
No, popravdě řečeno, my jsme to vlastní připojení připravovali zhruba 2 měsíce od prosince 91 do ledna a to připravoval tým zhruba 10 lidí. A až jsme to všechno odzkoušeli, tak jsme toho 13. února sezvali v podstatě lidi do posluchárny na Českém vysokém učením technickém. Pozvali jsme i lidi z jiných vysokých škol a taky hosty ze zahraničí, který nám jako s tím připojením pomáhali. A tam jsme vůbec lidem poprvé představili, co to je internet a jaký umožňuje služby. Pane inženýre, to je velice široké téma, hlavně aktuální. Mě mrzí, že ho musíme dnes pojmout jenom takto krátce, ale jsem velice ráda, že jsme mohli slyšet právě pamětníka toho okamžiku, který nám přednesl vize spojené s tou možností. Moc vám děkuji za váš čas, přeji hodně energie a nashledanou. Děkuji taky, nashledanou. Dnes hovoříme o médiích. V rámci dopoledního bloku jsme si mohli povídat více o novinách. Také jsme slyšeli našeho hosta, zástupce z rádia Proglas. A nyní jsme se bavili o internetu jako virtuálním médiu. Já postoupím technicky ještě o krůček dál. Podíváme se na Institut intermédií prostřednictvím našeho dalšího telefonického hosta, kterým je Ilona Machová. Ta na institutu pracuje a vlastně nám vysvětlí, co ten pojem obnáší a co v sobě spojuje. Ilono, slyšíme se? Ano, dobrý den. Tak my se známe, tak když dovolíš, můžeme si tykat? Určitě. Skvěle, tak pojďme. Ilono, prosím tě, Institut intermédií pro mnoho diváků určitě zcela nový pojem. Inter rozhodně znamená, že to něco dohromady spojuje a mě by zajímalo právě pro naše diváky, jestli bys mohla osvětlit, kdo se tady setkává ve spolupráci na institutu. Tak ten náš Institut intermédií je právě založen na spolupráci v různých oborech kulturních a uměleckých spolu s těmi technologickými, takže dohromady tu přicházejí do kontaktu studenti třeba z Českého vysokého učení technického, které je taková naše základna, a zároveň třeba z Akademie muzických umění, takže z divadelních oborů, hudebních nebo ze světa umění výtvarného. Institut intermédií je jeden z vůbec nejmladších institutů, kateder, oborů, odborů na ČVUT. Kdy vznikl a s jakými fakultami spolupracujete? Třeba v zahraničí. My jsme na ČVUT od roku 2007 a spolupracujeme teda s veškerými fakultami na ČVUT, teď aktuálně hlavně třeba s jadernou fyzikou nebo s fakultou a průmyslového designu a architektury. A co se týče té zahraniční spolupráce, tak ta je vzhledem k našemu oboru poměrně široká, ale naposled jsme měli třeba návštěvu z Holon institutu v Tel Avivu z Izraele. Tak to už je poměrně široký záběr kontaktů. My tady zatím hovoříme stále trošku virtuálně, diváci možná nemají přesnou představu, kde se s výsledky činnosti tohoto typu mohou setkávat, ale ty určitě budeš mít mnoho příkladů, tak kdyby si uvedla něco z toho, kde diváci vlastně vidí takovýto způsob práce a ani si to třeba neuvědomují. Tak často se setkávají lidé v běžném životě třeba s light designem, s různými světelnými efekty a světelnými instalacemi. Konkrétně třeba my máme instalované takzvané linky, což je taková umělecká světelná instalace přímo na budově ČVUT, která je vidět, když přicházíte k té naší budově na takzvaném Kulaťáku v Praze v Dejvicích. No a potom třeba hodně na výstavách, kde pracují často umělci právě s nějakým videomappingem nebo light designem, s videoprojekcemi, často v divadlech a samozřejmě potom ve filmu, protože u nás třeba natáčíme na zelené pozadí, což se třeba využívá i v televizi při natáčení nejčastěji třeba počasí nebo zpráv. A nebo když třeba se koukají na nějaký velký filmový hit, třeba na Avatara nebo na
podivuhodný případ Benjamina Buttona, tak spousta věcí, které se nedají úplně běžně natočit, tak vlastně se točí díky různým technologickým vychytávkám, takže různá fantastické prostředí vlastně nebo pohyby herců, které jsou přenášeny z pohybových dat na nějakém živém modelu, třeba známý je Gloom z Pána prstenu, tak to všechno vlastně se natáčí technologiemi, ke kterým máme přístup i my na institutu. Určitě se Institut Intermédií ve své činnosti nezastaví, nezastavil ani ve chvíli našeho rozhovoru. Co za zajímavý projekt tam právě teď vzniká nebo vznikalo, bude vznikat? Tak docela zajímavé si myslím, že by mohlo být pro diváky to, že spolupracujeme s naší fakultou jaderné fyziky a snažíme se vlastně jejich práci, jejich výsledky prezentovat formou uměleckého díla. To je takový projekt, který v současné době hodně řešíme. A zajímavé může být třeba i pro milovníky takového vizuálna, že řešíme velký projekt s Laternou magikou, s Národním divadlem, kde se vlastně snažíme archivovat původní představení Laterny magiky, které vznikly pro Expo v roce 58 a pak v 60. letech. A nejenom, že je se snažíme zrekonstruovat, ale potom jim převádíme právě díky novým technologiím třeba do animace nebo do 3D. Ilono, nemáme bohužel neomezený čas našeho rozhovoru, ale pro krátkou exkurzi já jsem velice vděčná za všechny informace od tebe. Máme tu připraveno už i video právě z toho výzkumu pro Laternu magiku, tak věřím, že díky super. Tomu si to diváci budou moci představit více přesvědčivě. Já ti teď velice děkuji a věřím zase někdy naschledanou. Mějte se pěkně, naschledanou. A nyní se, milí diváci, přesuneme ke slíbené ukázce. Je to právě sestřih práce pro Laternu magiku a můžete se podívat, jak vzniká právě něco v jakési spolupráci techniky i tanečníků a výsledkem by měl být věrný historický materiál, který nám mapuje něco, co dnes už nemůžeme vidět naživo. No, už tam seš? Účelem toho projektu, nebo cílem toho projektu je uchovat a zdokumentovat co možná nejvíc informací o představeních Laterny magiky. A Institut Intermédií se k tomu vlastně dostal přes takovou úvahu, že v současné době už máme tolik tak dobrý technologie, nebo takový technologie, se kterými umíme zaznamenat taneční představení, nejenom pomocí videa, ale i pomocí technologie, které se říká motion capture. Takže vlastně můžeme vzít tanečníky do studia a nasnímat ten jejich pohyb, což je mnohem dokonalejší výstup, než má to video, protože z těch dat vlastně umíme potom získat informaci, kterou ve videu nemáme. No a co můžeme potom s těma datama dělat, je mnoho věcí, takže první, co uděláme, je nějaká počítačová animace, můžeme udělat aplikace pro virtuální realitu a taky vlastně jsme do toho šli s tím, že do budoucna budou existovat i lepší vizualizační technologie, kterými budeme tyhle ty data vlastně umět zobrazit. To znamená, že je to vlastně takový nástroj, který umožňuje zachovávat právě zrovna třeba takové věci, jako jsou taneční styly, taneční představení, nějaké taneční prvky, figury a podobně.
tom týmu nebo v tom celém skupině lidí, kteří pracují na projektu, tak je několik dílčích týmů. Tak my představujeme takzvaný multimediální tým. Další tým je historický tým, který vlastně vybral představení. Potom ten multimediální tým vlastně probere technickou stránku realizovatelnosti a vyberou se části toho představení, který jsme schopni zpracovat, a ty se potom zase vyberou, připraví a natočí. A jakmile máme natočená data, tak vlastně operátor toho mockupu musí vyčistit ty data. Vyčištěn data potom jdou k dalšímu týmu, který připraví animace. A animace potom jdou dál do dalších aplikací, které už potom souvisí s vývojem softwaru. A připravují se pro prezentaci. Tak je to rekonstrukce. Musíme vyhledat ty záznamy, videozáznamy z těch představení, kdy je to velmi těžký, jako v případě Odyssea, protože premiéra byla v roce 87 a v té době jako máme jednu opravdu velmi nekvalitní černobílý video z Paláce kultury, tak se to jako těžce dohledá, naskenuje a pak to musíme kousek po kousku si vlastně zrekonstruovat. Ale zatím jsme pořád v dimenzích toho, že děláme představení, kterými jsme ještě jako, nebo já konkrétně jsem zažil. Já jsem v těch představeních, co by mladý tancoval, takže si jako části těch představení pamatuju a může vlastně předat těm novým lidem, který vlastně jdou prezentovat něco, co ani neviděli, a takže se to musí narychlo naučit, vlastně převzít to a pak to tady ve studiu natočej. Já myslím, že to baví. Je to prostě jako zajímavá práce, jako poznat. Tak vůbec jako v taneční profesi jako není výjimkou, že děláme věci, které jsou 100 let starý nebo 50 let starý, dojde k nějaké rekonstrukci, jsou na to záznamy u takových těch klasických představení, klasických baletů, to jsou jako písemné záznamy těch choreografií, takže s tím se setkáváme. Tohle je jakoby jiný případ, že tohle není, jakoby to nejsou klasické věci, které jsou uchovávané tímhle tím způsobem, my to fakt musíme jako jenom díky těm videím. Ale myslím, že to zajímá, jako jak se tvořilo před 20 lety. A jsou to vlastně zatím děláme věci, které jsou jako vizuálně strašně zajímavé, takže oni se na to dívají, tak já myslím, že je to těžší. Pohlídně se na něj. Která ty tanečníky moc baví, že to jsou věci, s kterými se jako běžně nesetkáme. Jako my jsme do jednoho představení, do naší poslední premiéry, motion capture používali, ale vlastně jiný způsob záznamu toho pohybu nebo snímání toho pohybu tanečníku. Tohle to, že sem přijdou, dostanou neoprény, my je očipujeme, omarkujeme a pak musíme některé pohyby upravit tak, aby to nevadilo těm markrům nebo aby jsme je nestrhali. Ale je to prostě něco, co nezažíváte běžně, takže je to zajímavé. Thank you.
zítřejším vydání Živě s Noé vás tu přivítá moje kolegyně Staňka Vidumská. Já se s vámi loučím a pokud ještě nechcete jít spát, přijměte pozvání na Noční univerzitu, která bude na téma umění a neurověda. Dobrou noc.